Takže zdravím všechny. Sliboval jsem vám minule vlastně speciální vynájem, o kterém jsem se zmínil v Olomouci. Takže teďka je to tady a je tady se mnou vlastně největší talent České republiky. No je to tak. S neskutečným kurva. Skore, no. 33-0, co se nepletu teda. Je to tak. Takže je to vlastně nikdo jiný než Bad Boy Václav Sivák. Čau, Vašku, čau. Takže my se samozřejmě dobře známe. Vašek si ode mě bere auta již nějaká léta a taková pikantnost, že Vašek vlastně jako jediný byl u mého začátku, kdy tenkrát ještě se mnou jezdil, nebo se mnou jezdil. Ku mně jezdil si pronajímat auta do Polska, kde já jsem začínal někde úplně v píči v Ústroní v Polsku, takže tam jezdil. A já se ho teďka zeptám jenom v rychlosti, jestli si pamatuje, jaké to bylo první auto, které měl ode mě půjčené. Teďka, to jsem zvědavý, jestli to pamatuje. Neví. Porsche Macan? No, ale už si hodně blízko, Porsche tam bylo, ale ještě předtím tam bylo něco v bílé barvě. Bílé barvě. Tak. Nebylo to tohle S-ko? Ne, to už bylo až potom. Takže byla to X6, X6, ale měl jsem to v hlavě. Ano, X6 to byla v bílé barvě, to bylo vlastně... M50. Ano, přesně tak. A bylo to vlastně jakby první auto, které jsem Vaškovi tenkrát půjčoval, než jsme se vlastně poznali a všechno. A jsou tomu už 3 roky. Možná 4. No, možná 4 už, ano, takže tak. No a teďka, co se týče dnešku, tak Vašek si bere S-kladu, kde si užije na zadních sedadlech svoje, relaxuje, jde na Lisou, takže kurva kupte mu tam vodu. A děkuji Marcelovi za spolupráci, že jo, trvá to fakt nějakou dobu, udělal jsem pár chyb, hlavně u Marcela, jak je to u mě zvykem, přece tu přezdívku nemám Bad Boy zbytečně, já se bavím hlavně o té nádrži, ne, pamatuješ mi, tohle to byl sakra průser. Jo. Takže tak, já ti děkuju Marceli a já mizím na trénink prostě. Dobrý. Dík moc. Čau. Tak. A co se týče Vaška, jako našeho ostravského bad boye, tak ode mě dostává z e-shopu lukakar.cz taky VIPčko bad boye, ať ho teda má. A pokud někdo neví, co to je, tak jsou to ty nejlepší voňavky do auta. Předávám Vaškovi toho bad boye teda, s tím, že se to prostě k němu hodí. Tím chceš říct, jako že smrdím? Ne? Ne, že to mi hodí. Dobře, čau. Takže staré vietnamské přísloví. Moc kesát, málo peněz. Málo kesát, moc peníze. Každý si to vybavte, jak chcete, kurva. Dobře, čau.